jsme pro všechny naše občany, aby nenakupovali potraviny. Aby skutečně nenakupovali potraviny. U mě zasedačce nahoře na úřadě vlády sedí všechny řetězce. Prosím vás, i kdyby došlo k tomu, že vyhlásíme karanténu na celou Českou republiku, tak i v takovém případě vždycky budeme mít potraviny. Takže pěkně prosím, nenakupujte potraviny, není na to nejmenší důvod. Ty obchody skutečně kolabují, ty, tam lidi stojí do řady, tam lidi skutečně ty, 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 ty pokladní to nezvládají a ty obchody budou kolabovat. Takže prosím vás, nenakupujte potraviny, my vždycky. Ty potraviny budou k dispozici. Nikdy nezavřeme obchody s potravinami, nikdy nezavřeme obchody s léky. A, a, a samozřejmě drogerie. Takže skutečně je to důležité, prosím vás, protože pokud budou všichni panikařit a není na to nejmenší důvod. My jsme skutečně přijali opatření na to, aby jsme zabránili rozšíření toho víru, děláme na to maximum. Já myslím, že ty naše opatření vždycky jsou první v Evropě, zakázali jsme první. Ty Udělali jsme karanténu na naše lidi z Itálii. Teď zavádíme povinné kontroly na hranicích. Zakazujeme vlastně cizincům z těch států, kde je největší nákaza, aby chodili do České republiky. Takže děláme všechno pro to, aby jsme zkrátka tomu zabránili na rozdíl od některých evropských států, kde ta situace je skutečně dramatická. Když jste zmínil obchody s potravinami a, lékárny, vy jste nevyloučil, že pokud se nepodaří zastavit šíření koronaviru, tak se bude muset vláda zabývat možností uzavření obchodu, tedy s výjimkou potravin a lékáren. To znamená opatření, které už platí i v Itálii. V jaké přesně situaci byste k tomu přistoupili? Například při jaké rychlosti šíření nebo počtu nakažených? Prosím vás, Itálie má e, vlastně za jeden den nárůst od 2651 případů. My máme nárůst v této chvíli O 18 e, případů. Takže e, my jsme ráno měli 94, teďka máme 112. Itálie má 15 113, takže my máme 112, Itálie 15 113. 200 mrtvých za den mají 1016 mrtvých. Takže Itálie je úplně jiný případ. A hlavně Itálie, de facto a naše případy jsou veškeré z Itálie, takže tam zkrátka to dopadlo tak, já to nechci hodnotit, my všichni milujeme Itálii, ale bohužel to tam nezvládli, takže to je neporovnatelné a samozřejmě další země mají velké problémy. Tři tisíce nakažených ve Španělsku, za den 782, 31 na mrtvých, takže my jsme dneska udělali opatření, které jsou v rozporu asi se šengenskými nějakými předpisy, nebo, ale my jsme to zkrátka museli udělat, protože je tady ohrožené zdraví našich lidí a děláme proto všechno, aby se ten virus ještě víc nerozšířil. A my máme sami i nějaké matematické prognózy a výhledy a zatím se naplňují. Pane premiére, děkujeme za rozhovor. Děkuji a nashledanou.